prožíváme pohádkový večer s datem 16. února v roce 2017 a já se chci zeptat, princezny, co dnes večer se zde děje? Náš král rozdává renty svým šlechticům. Největší renta je 250 tisíc. A můžou ji naši šlechtici vyhrát na elektronické ruletě. Kdo získá hlavní cenu? Samozřejmě ten s tím největším štěstím a s tou největší rentou.